Nejdřív si vezmeme tady ten polystyrenový kruh, který je jako základ pro věnec. A potom si nastříhám různé větvičky, aby mi to tam sedělo. No a nakonec to začnu teda přidělávat. Já si vezmu teda drátek, vy můžete klidně použít pistoli tam mnou, ale mě se to prostě dělalo líp s tím drátkem, jsem na to zvykla, dělala se mi to takhle dobře. Dělám to úplně jednoduše, prostě si takhle poskládám větvičky a potom začnu drátkem obmotávat, aby to vlastně drželo na tom kruhu. Nakonec jenom ostříhám vyčuhující větvičky. No a samozřejmě použijeme držáky na svíčky, ty prostě nesmí chybět. Měla jsem takovou radost těchto svíček, ale nakonec to bylo hodně velký přešlap, protože tam vypadaly naprosto katastrofálně. Jak můžete vidět, prostě jsou strašně obrovský a vůbec to nevypadá pěkně, takže pryč s nima a koupila jsem nový. Vezmu si ozdobnou stužku a tu si nastříhám na 4 stejné části. Připravím si bílou nit, kterou pak budu vlastně svazovat ty mašličky, které budeme tvořit z těch stužek. Dělám to tak, že jsem vlastně oba konce přeložila do středu, jakoby křížem, a potom svázala v prostředku. No a takhle nějak už vypadala konečná mašlička a tohle uděláme 4x. A každou mašličku připevním tam, kde bude pak svíčka, aby to vlastně zdobilo ten kraj. A zase použiju drátek, kterým mě to prostě šlo. Na ozdobení použiju i tenhle krásný takový řetízek s hvězdičkama, který vlastně odmotám kolem celého věnce. Pak tam ještě zapíchám takovýhle postříbřený větvičky, kterými tam prostě tak jako nějak pasovaly. A nakonec ještě tyhle krásné sněhové vločky. A když se celý třpitíme, tak máme hotovo.
A takhle už vypadá finální verze i se svíčkama, které na to vypadají daleko, daleko líp než ty hvězdičky. Doufám, že se vám první vánoční video líbilo a budu ráda, když mi pošlete taky svoje výtvory věnců. A těším se s váma zase u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!